Tak se na to podíváme. Tak. Takže. Tady je portrét. Tady u téhle kresby to stínování je docela pěkný. Je dost super. Líbí se mi, jak si tady zvýraznila ty stíny. Tady nejsou tak vidět, ale tady jsou pěkně zvýrazněný a vypadá to dobře. Problém je samozřejmě v tom tvaru té hlavy. Jo? Ta pusa tady je moc vzadu. Ono, když se podíváš na lidský obličej z profilu, tak vlastně nos s tou pusou vystupují trochu dopředu. Jo? Tady to je takhle trochu dozadu. Takže ta pusa by měla být vystouplá, je to vidět i tady, jo? Že vlastně takhle ten žlábek pod nosem jde víc dopředu, když to tobě jde přímo dolů. Takže pusu bych posunul víc nahoru. Ten nos je taky jako by měl vyčnívat víc nahoru. No a co se týče očí, tady je dobrý si uvědomit, že ta lebka má vlastně kulovitý tvar, nebo takový. Jo, tady vidíš, že vlastně ty oči kopírujou stejně jako ta pusa tu oblinu té lebky. Jo, stejně tak jako ten nos. Jenomže ty to tady máš jenom takhle rovně. Jo? To prostě, když se nám hlava takhle natočí, tak by to chtělo to všecko zaoblit. A to čelo tady pak taky by mělo spadat víc jako, jsem to přehnal, ale prostě mělo by, celá hlava by měla spadat víc jakoby do zádu. Jo? A trochu delší krk, protože ono jí to dělá pak takovou tlustší. No ale myslím si, že největší chyby vidím právě v těch očích, které vlastně by měly, že jo, prostě jít, kopírovat ten tvar takovým nějakým způsobem, jo, podle toho. A tak, jo. Ale to stínování, ty vlasy, to je všecko OK. Tak jo, jdem dál. Tak, já nevím, jak to mám tady. Tohle zátiší, to je super. Tam jako asi ani bych nic nevytknul. Vypadá to hrozně dobře. A třeba na škole my jsme takovýhle zátiší kreslili hromady. A myslím si, že tohle se ti bude hodit. Tady u tohohle obličeje, tam zase mi chybí ten tvar, já ho tam jako moc necítím. Ty to kreslíš sice správně, jakože ze spodu a tak, ale chtělo by to víc jako kopírovat ten tvar. Jo, tady třeba ty oči, ty jsou prostě rovně. Jo, když prostě máš nějaký ksicht, kouká se třeba dolů, tak zase musíš kopírovat ten tvar té hlavy. Jo? Nos by měl trochu vystupovat. Já vím, že tyhle ty věci jsou docela těžké a člověk se je naučí až časem pořádně. Tak. Ale právě proto to chce jako hodně kreslit, hodně zkoušet a podobně. Jo, prostě umět si představit ty věci ve 3D, že vlastně to nejsou plochý objekty, ale zkoušet to. Představit si to opravdu jako kus nějakého, nechci říct míče, ale něčeho takového. Jo? Ono nám to tady, jo, tady vidíš ty oči taky, oni jsou sice takhle do měsíčků, jo, ale vůbec nekopírují tu hlavu, měli by takhle jít, jo, takhle prostě jo, stejně tak ta pusa blíž k tomu nosu a tak dále a tak dále. Zkus si třeba nakreslit lebku, jestli někde seženeš lebku, tak zkus nakreslit lebku. Ono důležitý je, aby se podívala, jak to vypadá, jak to funguje. Vlastně základem dobrý kresby je, aby si prostudovala tu věc, kterou kreslíš. V tomhle případě člověk. Jestliže kreslíš člověka, mrkni se na jeho anatomii, abys pochopila, jak to funguje, jak to vypadá uvnitř, jo? Protože když ty tu věc pochopíš, tak pak víš, co kreslíš a víš, proč to kreslíš. Víš, proč kreslíš tady tyhle
vystouplý věci, jo? Víš, proč kreslíš tohleto, jo? Že tam je sanice, která má tenhle ten tvar, že tady jsou lícní kosti, které mají nějaký takovýhle tvar. Jo? Stejně tak třeba oko, jo? Oko je docela složitá věc, která prostě není jenom jako pecka, ale když ho nakreslíš z profilu, ono trochu vystupuje, jo, to oko. A ještě nejenom, že vystupuje, ale ještě ono nemá kulový tvar, to oko, ono má spíš takový tvar a tady je bulva. A to nám taky pak jako docela zlobí, má takovýhle nějaký tvar. A to nám pak taky docela zlobí, když se hejbe tím okem a tak dále, když se ten člověk kouká do strany nebo když se oko kreslí ze strany. Jo, že vlastně ono, jak je kulatý, tak vlastně část jde už jakoby za horizont toho oka. Takže když ty pak kreslíš nějaký oko no ale to když tak později, jo, tak vlastně to je co, když to přeženu. No nic, no nic, dobře, jdeme dál. Tak tady si kreslila takovouhle paní. Tady to je tuším obkreslený podle fotky, jo, ale co se týče obkreslování podle fotek, já vím, že ty to tady ještě někde takhle máš, jo. Tak ono je to dobrý, aby si uvědomila nějaký věci, ale zase ta fotka není kresba a ono tě to může svádět jak to říct, k vylomeninám, jo. Kdy vlastně třeba tady ta část, tady je evidentní, že vlastně nevíš, proč to tam kreslíš a co to je. Já to tady vidím, jo, tady prostě je lícní kost, tady navazuje prsní sval, no a tady nám takhle, jak si navazuje ramenní sval, jo. Ale ty třeba tady uděláš nějak tu čáru jenom prostě proto, že tady je, ale nevšimneš si toho drobného detailu, že tady vlastně se to trochu odděluje. A když by si znala tu anatomii, tak dobře víš, že vlastně tohlensto a tohlensto je, teď mi je od sebe oddělený, jo. A třeba tady tu čáru, tady tou čárou, Argo, já si musím vzít jinou. No a tady u té fotky tě třeba svede tady ten stín, který ukazuje, já nevím, jestli je to tam dobře vidět, ale který vypadá, jako kdyby opravdu ta, jak to říct, ta ruka vedla až někam sem, jo, tak jak si udělala tady tu čáru. Ale ona končí někde tady, jo, protože nemůže být srostlá jenom na takhle malém kousku, jo. Tady to už prostě je moc. Jenom ten stín tady tě svet na to, že jsi to jela dál. A celkově, co se týče fotek, kresba není fotka. Kresba je něco jiného. A proto třeba na fotce můžeme tolerovat takovouhle příšernou ruku, která prostě, když se na to zaměříš, tak ona vypadá divně, jo. U kresby právě tyhle ty věci, což prostě pak vypadá tady ještě divněji. U kresby právě ty věci kreslíme tak, aby vypadaly dobře. Což teda fotograf by se měl taky starat, ale o to, aby to vypadalo dobře. Ale právě jako, že ta fotka jak je ve všem tom realistická a opravdu někdy ta ruka má takovýhle divný tvar, tak zkrátka my to nevidíme, jo? My to přehlídneme, protože přistoupíme na tu hru, že je to fotka. Jenomže když ty děláš kresbu, tak prostě ty to musíš udělat, prostě aby to vypadalo pěkně, jo? Tu ruku tak, aby byla v té poloze, která je hezká. Což pak si ještě ukážeme na tom dalším obrázku. Tak. Ale jako obkreslování fotek je dost dobrý pro uvědomění si některých věcí, jo? Třeba tady ta hlava a tak, jo. Ta má pěkný tvar. Tak. No. A tady. Je super, že si použila tu kostřičku, to je skvělý. Jo, jo. Jo, no, jako pěkná kostřička. Akorát zase ty třeba, promiň, já takhle to vypadá, že to hrozně kritizuju, jo, ale prostě musím upozorňovat hlavně na ty chyby, abys věděla, kde je ten problém. Tak třeba tady ta noha, jo, tady ještě by se to dalo, ale tady už je to prostě vyloženě jenom nějaký tvar, který jsi vymyslela. Noha
prostě tam má tu patu a když my máme nohu v lodičce, že jo, no tak jako kdyby byla na špičce, jo, prostě my tady máme ty prsty, takhle ten nár, takhle tu patu, pak nám to jde dál, jo. A tohle prostě, když ty o tomhle tvaru víš, že takovejhle tam je, tak už pak prostě neuděláš takovýhle nějaký burák, jo. Takže ono, jak říkám, a možná to ještě řeknu několikrát, podívej se na tu anatomii, mrkni se, jak vypadá člověk, jak vypadá stažený z kůže, teda jako v nějakým atlase, jak to tam prostě má přizpůsobení. Jako nikdo nechce, abys byla expert na lidskou anatomii, abys byla doktorkou, ale prostě nějaký takový ty základní, to základní uvědomění, jak ten člověk vlastně funguje, jak to tam má, je prostě hrozně důležitý, jak to má propracovaný, nebo jak to tam uvnitř je poskládaný a proto vlastně pak navrch vystupují ty tvary, které tady vystupují, jo, jako uvnitř je, že jo, samozřejmě nějaká kostra, ale není tam jenom kostra, jsou tam i nějaký ty svaly a jen tak zběžně se hodí podívat, jak vlastně to tam funguje. No a samozřejmě kreslit, hodně zkoušet, hodně jako čmárat, prostě i jen tak. Jo, tady vidíme, co tady vidíme. Jo, že tady třeba si to vzala takhle šmahem, tam má být prostě to rameno, takhle, že jo, navazující. A pak z něj ta lícní kost, jo, a pak tady navazuje prsní sval. Jo, a tady zase máme nějaký, jo, takže když ta paže takhle jde, tak, tady pak, no, a tak dále, jo. Tady třeba zase, jo, když se podívám na lem tady těch šatů, který si tady udělala, a kdy ty vlastně obkresluješ jenom tady ten lem, jak to říct, ten tvar není jenom tak jako z legrace, jo. Ten tvar je takhle prohnutý, protože tady už je prso, a ty vlastně kopíruješ to prso a pak jdeš takhle dolů, jo? Protože tady je to vystouplý. Když to, ty jsi tam udělala nějaký takový ten, jo, že to jde takhle dál a teď to vypadá prostě jako když tam má, já nevím, jenom nějakou bouli, jo? Ta paní, když se na to podíváme, ta paní prostě, ty jsou tady jasně vidět prsa, jo? A tady je jasně vidět ten lem, jak jde takhle a pak jde zase takhle. Jo? Prostě vědět o tom, i co je vlastně pod těma šatama a proč ty šaty se takhle chovají. Mimochodem, kreslení lidí v šatech je hrozně zajímavý. Šaty ti často to můžou usnadnit, ale jenom v případě, když víš, jak ty šaty na lidském těle fungují a jak vlastně to lidské tělo lemujou. Jo? A kreslení šatů na lidském těle, to už jsem ti psal, je něco úplně jiného. To jsou vlastně zmuchlaný hadry, jo, tady vidíš ty faldy, který nějakým způsobem na tom lidském těle fungují. Takže prostě nějakým způsobem by vypadalo, kdyby měla košili s ohrnutýma rukávama, ta košile by tady dělala, nám to takhle načechrala, pak by nám tady dělala nějaký takovýhle věci, pak tady by se takhle taky muchlala a tak dále a tak dále. Jak by byla takhle, tak by udělala nějaký takovejhle falt. Jo, a myslím si, že je to trošku jiná disciplína kreslení lidí v šatech, na rozdíl od kreslení, dejme tomu, aktu a tak. Což jako obojí se strašně hodí, jo? Ale a je dobrý vědět o tom, že prostě to jsou dvě rozdílné věci. Já jsem dřív kreslil lidi tak, v šatech, že jsem je nakreslil nahatý a pak jsem je oblík. A dlouho mi to nefungovalo, protože ty šaty nějak jako kopírovaly to tělo a já vlastně vůbec ani nevěděl jak a vždycky to vypadalo hrozně blbě. A to je právě zase to, že když jsem se pak koukal vlastně na to, jak ty šaty na tom lidském těle fungují, jak jsem si říkal, jo, no, tak jako když má ženská podprsenku, tak ono to dělá tyhle ty tvary, když má někdo tílko, tak to dělá tyhle tvary, když má někdo sukni, tak to vypadá takhle.
Jako opravdu kreslení šatů na člověku je trochu jiná disciplína, jo. Jo, je vidět, že tady zase to jenom nějak prohla, jo, že prostě, kdybys věděla, že tam něco má, tak ty šaty nakreslíš taky trochu jinak. No, nic, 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 nic. Jo, tady zase, ta ruka je divná. Možná bych ti doporučil kreslit trochu jiný modely, než takhle vyzáblý. Protože ono to takhle fakt vypadá trochu jak anorektička a tak, jo. No. Dobrý. Dobrý, lodičky, nožičky. O, jinak celá ta postava, ona to docela sedí. Ale jo, no, doporučuju prostě nastudovat si anatomii, že tady jsou nějaký lícní kosti, že tady vlastně je hrudník, že tady jako ten loket takhle nevystupuje, tady to by nemělo být prohlý tímhle s tím směrem, ale spíš rovný, anebo když je člověk trochu oplácaný, tak trochu vypouklý ven. Tady tahle čára taky to hrozně jako dělá z toho hroznou kost. No a ta ruka zase, jo, je to takový, když ruku, tak prostě fakt nějak jako pěkně, když už je tam položená, tak aby prostě vypadala hezky, jo. Nemusí být vidět všechny prsty, ale prostě pořád zkus se vyvarovat takovým divným jako patvarům, který prostě vypadají divně, no. Tak. Tak, podíváme se na další, co tu máme. Co říct k tomuhle? Tak, tohle... Tohle je dobrý. Mně se líbí, že ta tvoje postava sedí. To je fajn. Zase, jo, proč... ne, zase. Sorry. Já nevím, to je nějaký můj... Zase, zase, zase. Takže tady tyhle čáry to vůbec nezdůrazňuju. To prostě jenom vypadá divně. Jo. Ta noha, všimni si, že ta paní tady prostě, ta není podvyživená, ta má opravdu pořádnou nohu. Prostě nohu jak Batman. Jo. A ty tady máš takovou chudinku, jo. Prostě ta má pořádný nohy. Tady ten tvartý nohy je dobrý, to se mi líbí, tohle. Hele, člověk není lidský Xerox, jo? Takže mě nevadí, že tahle noha prostě zatímco tahle jde tímhle směrem, tak to jede víc tam. To mi nevadí, ale je dobře, že prostě mě záleží na tom, aby si dobře uchopila ten tvar a třeba ten tvar tady té boty je skvělej, ten je naprosto v pořádku. Proto mi nevadí, že ta noha směřuje ven, a tahle dovnitř, jo? Protože ty ji máš dobře. Ten tvar té boty je prostě dobře. Tečka. Tady tu ponožku bych udělal trochu víc prohnutou, přece jenom pořád je to válec, ta noha. Jo, tady zase. Tady tyhle ty čáry, to tam nedělej. To je... Když nevíš, jak ten klon, ale ne, když nevíš, ale prostě ty čáry tam nedělej. Jo, to je prostě, nejsou tady. Tak. Tady to přehnaný odražený světlo, jo, který tady jako opravdu je, tak zase tak moc nepřehání, protože ono nám dělá trochu jiný tvar té nohy. Jo, že prostě najednou to vypadá, jako když tady máme nějaký podivný sval a přitom tady vidíme, že ta noha je taková pěkně, jak to říct, obalená, tak, nebo jak, já nevím, no prostě není vypracovaná, není to žádná kulturistka naštěstí, ale má prostě takový ladný, příjemný tvar, jo. A když děláš to odražený světlo, nedělej ho ostrý, ono je vždycky strašně jemňonký. Opravdu hrozně jemňonký, hrozně rozptýlený do té další části. Právě, že když ho uděláš ostrý, tak pak jako to dopadá tak, že to tam vypadá jak nějaká pochroumanina. Jak kdyby jí v té noze lez nějaký parazit. Co,
Co se týče tady toho stínu, já asi nechci jako fakt to rozebírat chybu po chybě nebo tak něco, jo. Jenom co teďka vidím, ten stín tady vypadá, já nevím, jak to říct. Tady je hrozně hezký, protože zasahuje hodně do té nohy a je vidět, že je to stín. Tady je to jenom jako kdyby se zdržela zpátky a udělala si jenom tady takový, jak kdyby byla od bláta, jo, trochu. A hlavně nedělej ho tak černý, jo. Jak dobrý. Tady ty stíny třeba jsou dobrý, jo, i na té noze a tak. Tak, co tu máme dál? No, tu sukni by taky chtěla pak nějak trochu. Jo, zkusy u těch faldů, podívej se, faldy u hadru, teďka myslím, podívej se na to, jak funguje hadr, jo, jak tam vlastně jdou přes sebe takovýhle ty tvary, patvary. Dělá to nějaký jakože kus, jo. Tam jsou důležitý tady ty prohlubně, které se různě překrývají, a to ti vlastně dělá ty faldy. Ne to, že uděláš silnou čáru. Ty prostě nakreslíš nějaký fald a on tady má stín, který se pak zvyšuje. Jo? A třeba když jsou moc blízko u sebe, no, tak to udělá jenom takovou tenoučkou čáru. Když se to rozvírá jenom tak někam, tak to udělá jenom takovou jako nenápadnou. Jo, to všechno tady vidíš, prostě tady třeba tenhle ten konkrétní překryv, jo, to prostě, takhle tam je zase něco a takhle jde přes to, tohleto. Jo, chce to prostě vidět, jak ta látka funguje, než jenom dělat nějaký čáry prostě jen tak. Jo, někdy si zkus prostě, já nevím, přehýbání, tak, aby to mělo nějakou vnitřní logiku, jo? Aby to nebylo jenom náhodné čáry, ale že třeba když, já nevím, ohneš stuhu, no, to tady je, tady budu takhle matlit. Takže vlastně ta ohnutá látka má nějakou svoji logiku, jo? Že prostě to není jenom změť náhodných čar, ale že nějakým způsobem to prostě funguje. Tak, co tu máme dál, co tu máme dál? No, ty ruce, jo, zase takový divný čáry, ona je nemá tak kostnatý, nemusíš to tam tak jako vykreslovat, jo. A to má takový ladný. Tak, hlava nesedí na koleni, no, protože to koleno je tady hubeňoučký, koleno je fakt veliký, jo, jako když si dáš třeba vepřový koleno k jídlu, tak to je prostě pořádný kus masa. Kolena jsou opravdu veliký a jako není třeba z nich dělat takový jablíčka. Já vím, že tam mají jabko, ale spíš bych řekl, že tam mají grapefruit kolena. No, takže bychom asi měli všechno. Co se týče ještě toho obličeje, tak ta pusa je tady moc malá. Ale je dobrý, že prostě tady to stínování ti jde. Koukám, že až teda na ty faldy, kde ty faldy na oblečení, ty faldy na oblečení, tak to stínování, to je úplně v pohodě, jako s tím zase takový problém nemám. Akorát možná tady níž, jak je schovaná ve stínu, tak tu bradu má trochu schovanou ve stínu a tak, ale jo, v pohodě. Jo, ještě něco jsem chtěl. Jo, a ta noha, jo, že prostě zkus, to bude dlouhý, takovejch rad. Ta noha ti tady jde hrozně dolů, jo, prostě najednou jde dolů. Já neříkám, že to není možný, jo, je to asi nějakým způsobem by to možný bylo, ale tady je evidentní, že to stehno té holce tady leží na té bedně, nebo na čem to je, nějakým elektrickým grovíčem. Jo, a tady je vidět, jak je pěkně rozpláclý. A tady i po těch stínech můžeš vidět, jak ty stíny krásně tvarují to tělo. Že kdyby si ho udělala z nějaký drátěný kostry nebo sítě, tak ty na tom stehně uvidíš opravdu, když to já nevím, to takhle nakreslím, jo, tady takhle. Tak, já mám tak narychlo. Že jak to stehno se tady pěkně ještě nám rozpláclo a takhle jde pak dolů. Tak kdyby tý holce nakreslila čáry dokola po tom stehně, tak tady
ty čáry budou takhle. Když to tady vyloženě se zúžej, jo, prostě tam bude vidět, jak je to pěkně takhle u sebe, protože ono to jde do toho prostoru. Když to tady se ti ty čáry zase roztáhnou, protože no, vypadá to hrozně. Ale doufám, že víš, co ti myslím, jo. Tady to chce pomocí právě těch stínů, který krásně, já jsem to tady jsem začmáral, který krásně kopírujou to rozpláclý stehno, který jde směrem ke kameře, k divákovi, tak a dokonce i tady ten falt, jo, nám to krásně jako tvaruje, že vlastně to stehno jde k nám, to koleno, jo, podívej, jak kousek je od toho okraje, ještě ty ho máš už hodně dolů. A jo, tohle to třeba bude při kreslení dost důležitý, když budeš dělat nějaký zkoušky nebo nějaký zkušební kreslení, tak určitě tam po tobě budou chtít nakreslit něco do prostoru, jo, takhle zkresleně. Takže tak. Tak a máme tady tenhle obrázek. Zase je fajn, že jsi to rozvrhla takhle kostřičkou, i když jo, no, jako dobrý. Možná ten hrudník bych trochu jako dělal konkrétnější, než jenom takovýhle balónek. Ale jinak nějak OK. Dobrý. Jo, no ty trojúhelníky jsou fajn ze začátku. Hele, já jsem je taky dělal. Někdy na střední. A přišlo mi to fajn a chvíli mi to fungovalo. Pak jsem zjistil, že ten tvar je prostě trošku složitější. Ale jo, hele, trojúhelník je asi OK. Ale jako nezůstávej jenom u toho trojúhelníku, jo. Ale takhle pro zjednodušení fajn. Tak. No a tady máme... Co tady máme? Tady máme kresbu podle fotky. A to je zase tady jako... Ano, jako obkreslená fotka, fajn. Jo, tady je fajn třeba ten falt u těch prsou, protože přesně tak, ty faldy takhle, když je oblečení, tak tam vznikají. Jo? To je zase, jak jsem říkal, to oblečení funguje nějakým způsobem. Ale ta ruka, jo, prostě ty fotky jsou opravdu něco trochu jiného než kresby. Ta ruka tady, co si budeme povídat, i na té fotce vypadá divně. My víme, že ty ruce jsou schopný takovýhleho tvaru, jo? Ale vypadá to divně. Jo? A ty ruce jdou nakreslit líp. A právě u obrázku to vypadá ještě divněji. Protože ty u toho obrázku nemůžeš udělat tu hromadu detailů, které jsou kolem, těch drobných niancí a tak, který vlastně, když se divák dívá na tu fotografii, tak všechny ty drobnosti, ty detaily, které naprosto přesně kopírují realitu, mu řeknou, jo, jako je to v pohodě, nebo si to nejspíš ani nevšimne, jo. Když to tady je to takový divný kopítko a prostě vypadá to divně a chce to opravdu pak znát nějak trochu anatomii té ruky, aby člověk udělal nějakou ruku, která prostě vypadá dobře, jo. U obrázku, když ho kreslíš, je důležitý, aby tady z toho hlediska, z nějaký anatomie a tak dál, aby vypadal prostě hezky, proto se obrázky kreslí. Jo, tohle je prostě divný. No, dál asi nemá cenu, co k tomu říkat, protože to je vlastně jenom obkreslená fotka. Ty džíny tady nějak nevidím, jak by měly být ty faldy, takže k tomu se asi nebudu ani. Já bych je spíš jako víc, ty faldy u džín prostě kopírujou ty nohy, takže asi bych je dělal spíš víc takhle, ale no, whatever. Jo, takže asi OK. Ale je na tom prostě strašně vidět, že to je obkreslená fotka, jo. Takže když budeš obkreslovat fotky, obkresluj si je prostě jako ze studijních důvodů, dejme tomu, to je asi v pohodě, ale to je i spousta programků, který ti vezmou fotku. Viděl jsem takhle hromadu takových komiksů do reklam, dělaný tímhle tím způsobem a vždycky, když to vidím, tak si řeknu, jo, no, obkreslená fotka.
Nebo prostě někdo okreslil fotku, anebo programek udělal kontury kolem fotky. Ze studijních důvodů ano, ale jinak asi... No. No a pak tady máme pána, který je ze spodu, asi je to kreslený podle té loutky. OK, nevypadá to tak zlé, vypadá to docela v pohodě. Tady možná ta noha, chtělo by to jako, jo, opravdu tu nohu vidět, jak tam vlastně, no já to tady takhle, jak tam mám mobil, tak to. Ale že jako noha, ta noha není jenom takováhle nějaká, nevím co, že opravdu tady už začíná někde tady, musíš vidět, že je tam ta pata, cítit jí tam a vlastně jak ty věci tak nějak jako fungujou, jo. Jak tohle v pohodě, tohle mi přijde takový hubený. OK. Vlastně je ten rozkrok, jo. Ten člověk má zadek a když je to pán, tak v tom rozkroku prostě něco má. Tady takhle, když mu utneš nohu, tak já se ho nedovedu představit ze zadu. Jak mu tam vzadu navazuje ten zadek, jo. Jak prostě to tam funguje. Tady prostě je nějaký takovýhle věc. Zajímavý je, že ten bok má spíš jako nějaká paní. No. Jo, takže nedělej mu tam takový otvor, vypadá to divně. Ale jinak v pohodě, hele, jako takhle asi to vypadá docela OK. Tak jo, tak. Pošli mi nějaký svoje další obrázky. Já nevím, jestli chceš, abych ti dával nějaký úkoly. Úkol je asi, aby si pokračovala tady v tom, co teďka kreslíš. A dám ti, co ti dám za úkol. Nebude to konkrétní úkol, ale tvým úkolem bude nastuduj, nebo ne nastuduj si, ale dívej se na anatomii, prostě najdi si lidskou člověka, prostě kde je kostra, kde je svalstvo, pak i kde je kůží a prostě se na to dívej, jo? A dívej se na fotky lidí. Koukám, že tady jsi našla nějaký dobrý fotky, fajn, to je super, a než začneš, vyber si nějakou pěknou fotku, tohle je třeba úplně super, tady toho za stolik vidět není, takže nevím, asi bych si vybral trochu jinou fotku, a než začneš kreslit, tak si ji dobře prohlídni, klidně fakt 10, 15, 20 minut, půl hodiny se na ní dívej, jo, abys poznala všechny ty věci, které tam jsou a jak fungujou, s tím, že vlastně jako se koukej i na tu anatomii, vlastně na ty svaly, jak to prostě funguje, a lebku a kostru a tak dále, jo. Ale vlastně to, že ty pochopíš, jak to funguje, to ti hrozně pomůže a opravdu jako dívej se na to, jo. Řekni si, aha, tak to koleno takhle, jo, tady ta pusa, prostě fakt se na to dívej dlouho, jo, abys poznala všechny takový ty záludnosti, co tam jsou. No a jinak... Jinak asi jo, zase mi pošli, prosím tě, nějaký obličeje, nějaký hlavy určitě. Prostě nakresli nějakou hlavu přesně tady z těch úhlů, ale když si vybereš nějakou fotku, tak se na ní dlouho dívej, jo. Prohlížej si toho člověka. Prostě vezmi si nějaký fotografický portrét, a dívej se na něj, dívej se na toho člověka, jak mu to tam funguje, jak má ty oči. A to samý vlastně i u těch lidí, jo, když je budeš kreslit. Jo? Takže to asi tak nějak jako doporučení. Dívat se na, mrknout se na anatomii, jak fungují svaly, jak tam jsou uspořádaný, prohlídnout si to dobře a vždycky před kreslením, než začneš něco kreslit, podle fotky, tak... se na to dlouho dívej, jo? Tak asi tak. Těším se na tvoje další obrázky a příště si je zase takhle pěkně probereme. Ha!